Ahoj, jmenuji se Tomáš a děkuji vám moc, že jste se na tato video koukali, no na to minulý a i na tato, co teď vyjde. Říkal jsem, že budu točit každý den a chci se vás poprosit, jestli byste mi napsali do komentářů, co mám dělat za kamerou, nějaký věci a nebo ne. A to je jenom na vás. A hlavně jsem ti ukázat tamhle tu celou šachtu, ale tam takovou dlouho nepůjdu, tu udělám až zítra. A tady vidíte, že se trošku to změnilo, ten baráček. Já se půjdem vyspat a potom bych ti ukázat, co jsem u vás udělal. Musím se trošku soustředit tu hru. Dělal jsem tady pro vás srdce. Teď určitě ani vidět pomalu, tyjo. Jsem se spadl. Je tam prostě to srdce a chtěl bych vám teda hodně moc poděkovat za to, že tady se koukáte na ty videa. Já si myslím, že by vám chtěli i poděkovat, i kdyby se na to ještě koukali, tak si myslím, že určitě se to bude líbit hlavně Pedrovi a takhle. Jako, jsou to jako hodní, tyjo. Nevím, co by jsem o nich měl říct, to jakoby jsou dobří, že tady něco zvládají natáčet a ještě mluvit o toho. A kdyby náhodou se na to koukal Jirka Král, tak by se mu řekl, že dělá ty nejlepší videa a hlavně moc se mi to líbí od ní. Jako fakt dělá dobrý videa a líbí se mi to hodně. Tato video se bude kratší trošičku, ale to příští to znamená zítra, už bude lepší video, protože bude delší, ale fakt za tu grafiku moc se vám fakt omlouvám. A tady jsem vám prostě udělal srdce, to jsem vlastně ukazoval asi už, ale nevím. Potom tady mám skoro načený už baráček, ale jsem si zatím označil, jak bude velký. A to počítám, že bude asi 10 až 15 bloků velký. To znamená, že nahoru by bylo asi 8 bloků nahoru. A byl by prostě skoro do obdélníku, no, by byl prostě. Dobrá. Jak se vám fakt děkuju, že se na tato video prostě koukáte, moc vám děkuju. Moc vám ještě určitě se dívejte i na další videa. Budu moc rád, když se na ně budete fakt koukat. A hlavně mi pište něco do komentářů, protože včera mi nikdo nic nepsal, takže potřebuji, abyste něco napsal aspoň něco hezkého do komentářů. Prosím, to není uplácení nebo buzerování, je to na vás,
Říkám jenom, že by jsem byl jenom rád, nic jiného. Dobře, takže teda to příště bude video delší, to asi až na 100%, ale zatím